Stavba, která za námi roste, tak je vlastně jednou z dalších černých staveb, která roste na území města Brna České republiky, a je to proto, že v současné době je pravomocný rozsudek soudu, který říkal, že se vlastně přezkoumává stavební povolení nebo takzvaný certifikát na tuto stavbu a přezkoumává ho Ministerstvo pro místní rozvoj. Dokud ministerstvo nerozhodne, tak vlastně se nesmí stavět, protože toto přezkoumávání má odkladný účinek. To, že tahle stavba je nezákonná, vyplývá i z nálezu například České inspekce životního prostředí, ombudsmana nebo krajského soudu, které opakovaně konstatovali, že při povolování této stavby byl porušen zákon. Celá problematická kauza začala již v roce 1994, kdy byl přijat nový územní plán města Brna, který umožnil výstavbu v této lokalitě. Následný sled událostí je celkem logický a rodina Belkredy prodala pozemek soukromému investorovi, který samozřejmě chce v dané lokalitě stavět. Tomu umožňuje jak platný stavební zákon, tak právě územní plán. V roce 2007, to znamená 4 roky nazpět, bylo vydáno platné územní rozhodnutí, které umožňovalo vydat stavební povolení, v tomto případě certifikát, který je formou stavebního povolení. Tento certifikát je platný od roku 2009. Náš certifikát je platný, máme dokument z měsíce srpna, kdy Ministerstvo pro místní rozvoj konstatovalo, že se věci dále nebudou zabývat a certifikát zůstává v platnosti. Takže naše stavba je legální a může bez problémů běžet dál. Lišeňská radnice vlastně od začátku měla podíl na této stavbě tím, že jednak nezměnila územní plán tak, jak si přála řada občanů, tak, jak byly návrhy občanů. V současné době tady funguje v Líšni tzv. Zástupce veřejnosti, který žádá o změnu územního plánu, aby vlastně tady mohla vzniknout plocha zeleně. Lišeňská radnice na tuto výzvu oslyšela. Celá kauza je poměrně nešťastná právě z toho důvodu, že vznikla poměrně silná petiční akce. Nicméně je potřeba si uvědomit, že petiční akce musí být směřována právě tam, kde se dají věci měnit, kde je možnost věc ovlivnit, což v tuto chvíli není stavební úřad městské části Brno-Líšeň a hlavně v žádném případě to není samospráva, to znamená vedení radnice. V tuto chvíli vnímám, že jsou poškozeni jak občané, tak investor. Samospráva v tuto chvíli nemá jediný nástroj, který by mohla zasáhnout do průběhu této akce. Samozřejmě víme o tom, že certifikát, územní rozhodnutí a další potřebné doklady jsou napadány. Nicméně v tuto chvíli je to na rozhodnutí soudů, případně dalších ministerstev, které v kauze figurují. Nicméně neexistuje žádný zákonný podklad, na základě čeho by se stavba v tuto chvíli dala zastavit, což dokládá i stanovisko městské policie, jeho oddělení stavební policie, které najdete jak na stránkách portálu v Líšni, tak na stránkách radnice Brna-Líšeň. Pokud bych věřil v to, že budou vymáhány zákony České republiky, tak by se měla zastavit okamžitě. Spíš se obávám k tomu, že dojde něco podobného, k čemu došlo v Ivanovicích, Bauhausu. To znamená, že stavba bude z nějaké části dokončena a pak se ukáže, že skutečně je to černá stavba, nelegální, a soud tu výstavbu zastaví a bude stát tady nějaké torzo. Mně osobně přijde, že vlastně jednání developera, kromě toho, že tím porušuje zákony, tak vlastně dostává do obrovského rizika i případné nájemníky nebo nákupčí těch bytů, protože skutečně se může stát to, že v průběhu několika měsíců nebo let soud řekne, že ta stavba je nezákonná, zastaví, a lidé, kteří investovali peníze do těch bytů, tak vlastně nebudou mít ani peníze, ani byt. V květnu letošního roku Nejvyšší správní soud konstatoval, že proti certifikátu není odvolání. To znamená, ten certifikát prakticky je nezrušitelný a tudíž nehrozí zastavení stavby. Jediný vlastně pozitivní přínos, který vidím na tom, že se tady realizuje tahle stavba, je to, že ostuda, kterou ta stavba způsobila jak Brnu, tak Líšni, a porušení zákonu bylo tak velké, že se vlastně tím případem začala zabývat i vláda, Ministerstvo pro místní rozvoj, a zavádí celkem vysokou míru kontroly. Takže to je takový pozitivní přínos toho, že vlastně podobné stavby by se v případě, že ten zákon potom projde parlamentem v téhle podobě, už nemuseli opakovat.